Nazdar lidi, vítám vás u jubilejního 30. dílu mé Let's Play série ze hry Minecraft. Dneska myslím si, že máme v plánu asi dvě věci. V první řadě je tady trochu do z estetické stránky dořešíme tady ten náš enchant místnost, tu naši enchant místnost. A v druhé části to zatím si nechám pro sebe, co bude v druhé části. No a jinak doufám, že se vám líbily předchozí díly a jsem celkem zvědavý, jak to dopadne ten dnešek, protože v tu chvíli vůbec nevím, jestli budu dělat timelapse nebo jak. Zatím fakt to nemám vůbec nějak vymyšlené, jen vím, že chci prostě to tady dodělat ten design a mám k tomu dostatek těch. Mám jenom tady pár stoneů, no tak to asi udělám jenom takhle. Kousek stone bricku, takže díky tomu můžu udělat takhle a ještě se můžu dovolit si dát tak a teď potřebuju sleby mám tady, výborně. A co to znamená, ne, sem přijde sleb, no a tak a fakt jako tady dál zatím nevím, co bude, ale to jo, takhle už nemám co dát. Tady jsem si říkal, že bych to udělal takhle. A tady dole stony. Je, já nemám stony. Proč jsem to vykopal? A jo, jinak ještě offscreen jsem sklidil farmu, ať už jako se nám zvýší produktivita, tak jsem si dovolil sklidit, ať už nám to teďka může růst, co tady teďka mluvíme. Bavím se o té druhé farmě. Jo, akorát tady... Já nevím. Co? Ještě když ukopu tady toto. Kdybych to ukopal, jak by to vypadalo? A já to bych musel pak ukopit tady toto. Ne, to bych ne... Moment, který ukop... Ne, tak já už tam tady, už budou dřeva, tady jsou dřeva. Takhle budou dřeva. A takhle dáme dřevo. Jo, tady jsem říkal co, tady bude strop. Strop je stonový. Takže strop, takže to je, tudíž tady... Tady dřevo být nemusí. A tady dřevo být taky nemusí. Ne, jak to, co to říkám? Tady dřevo být ještě musí, tady už, tady takhle je. Dobré, a já se teďka skočím pro stone bricky, glowstone, mám u sebe. A uvidím v rychlosti, jak to dopadne. Dřevo jsem nechtěl, chtěl jsem stone a stone bricky. Pro jistotu si vezmu ještě i sandstone víc. Stone mám naštěstí dost, to je fajn. A glowstony mám, jo, já mám jako jenom 5, jo, tak to si vezmu již tady, i tady toto pro jistotu. A papír, to je fajn, ale zase nemám kůže, to znamená, že bych v první řadě měl jít rozmnožit a pozabíjet krávy, ať už můžeme stavět, a zatímco stavíme, ať krávy rostou, to je určitě dobré. To škravičky, pojďte sem, takže takhle pořádně všechny rozmnožíme kravičky, úplně pořádně. Stále mi ještě žerou, stále. Dobré, tak. Jak si říkám, pěkně zkušenosti za rozmnožování krav. Ou, se to nemile seklo. Tak, dobré. Pardon. Tak. Co jsem to chtěl? Jo, a tady po cestě mám nějaký blok. Jsem chtěl... Jo, a ta díra vlastně už jsem ji zastavil. Tady byla totiž díra. A já jsem zrovna teďka si říkal, že ji zastavím, tak nevadí. Jdeme sem dolů a tady si vezmu ten stone. A zkusím to tady nějak takhle pošefit, takhle to může vypadat. To by mohlo být, tady toto tady rozhodně nechci mít. Vypadá hrozně. Stone to takhle zatím vyplním a ten glowstone si musím rozmyslet, co a jak jako. Glowstone bych si dal sem asi. Tak, glowstonek máme tady. Jo, to pěkně svítí. Tady dáme stony. To je takový tady místní design. Myslím si, že je to celkem fajn. Ale myslím si taky, že by tady chtělo dát ještě dokola jednu řádku, jak to bude vypadat, když to bude i tady. Ta řádka sandstoneu, toho bělejšího, tady tohoto sandstoneu. Jo, to určitě vypadá tak jako... Řekl bych, že to vypadá dobře. To teďka upravuju sice design i tady ten, co už mám hotový, ale si myslím, že nevadí, hlavně, že to tady bude už jako na hotovo.
Takže tady to bude jak? Tady dřevo tam zůstane. A tady to bude, to dřevo tady nebude. Takhle nebude, nebude. A tady ta chodba, to můžu muset nějak to vykopu celé asi až do konce. Tak, tak, tak. Jo, ty briky, jo, ale ne, to nevadí, protože já tady z těch stounů udělám si briky. Mám briky, tudíž budu moct dodělat podlahu. Tady těch 6 bloků taky. No a teďka ještě otázka, jak uděláme podlahu v tom. Já bych ji udělal z tady těch dřev. Schválně, jak by to vypadalo. Kdybych ji udělal takovou jakože efektní. Tu podlahu, jakože z těch břízových dřev vzhůru nohama. Ono to vypadá jako obyčejné dřevo, ale bude to... Jo, to vypadá pěkně, to vypadá dobře. Se z tomu potřebuji asi trochu víc té břízy, ale máme tree farmu, takže to už nevadí. Stone brick, to znamená sem a takhle. Si vezmu slab, nevidím ho, tady je slab. A to už bychom mohli mít. Dobré, a co tady na druhé straně? Na druhé straně bych klidně udělal i tady toto, takže tady. Takto. Takto, takto a tady to ty bloky přijdou normálně dřevo, takže tak. No. Co si o tom myslíte? No jako já nevím, jak to vypadá. Jo, to jde, to jde, to jde, to jde. To jde takhle, je to trochu stejné, je to stejné. Jo a tady, no vypadá to tak trochu dementně. No nevypadá, to vypadá dobře, to vypadá dobře. Tady kolem těch schodiště, no nevím, ale tady udělám celou takhle řadu. Jo, ten strop ještě je třeba nějakým způsobem vyměnit, protože tady jsme poměrně na povrchu a na povrchu tady je, že jo, hlína. Takže já to jen takhle... A zatím tam asi nebudu dávat ani ten glowstone, dobře, dám ho tam naproti dveřím. Takže dám sem glowstone, ať tam je glowstone a tady dám glowstone, ať to tady pěkně svítí nad craftingem. Aha, tak to bylo vedle, crafting je o jedno blíž, crafting je tady, takže to musím vykopat, zase chyba, zbytečný ten, tady povyměňuji za stony, ten nebude vidět a sem dám glowstone. Pozbírám si ty a tady to ještě ta jedna stěna. Mám lopatu a no a teda tak bych rovnou přejdu k tomu, co chci udělat v druhé fázi. V druhé fázi jsem si dal za úkol pořešit slime chunk, to znamená, že půjdeme a vykopeme slimy. Jako je to celkem projekt, protože slimy mi se mi zatím nikdy málo kdy spamovali dobře, tak je to celkem projekt, aby se spamovali i tady dobře. Oh, tady tma, tady je tma, kamoši, tady je tma. Dobré, tak aj tady to ten uděláme, glowstone-ový, tak. No, hned je to lepší. Mně se to teda osobně líbí hrozně. A tady by to chtělo dát nějaké sklo, ať tam jde vidět, že? Mám u sebe sklo? Mám. Tak to sice to není farma, ale chci, aby tam bylo vidět. Jo. Tady toto prozatím vlastně můžu tak dát pryč. Ať to trochu vypadá. A dáme tam takhle torčky, ty tady nebudeš. No, tak, to bychom měli. Dobré, jdeme, sklidíme farmy, tadle ještě není na sklízení, jo, ještě ty žebříky tam rovnou dám, než na to budu nadávat. Dva žebříky. Máme, tady pozbíráme opozdílce, necháme si sklidit, no sklidíme to manuálně, protože to bude rychlejší, nemáme čas. Jejda, to jsem vůbec nevyřešil. Tak, sklizeno a ten na té druhé straně si myslím, že to je tak malé, že to klidně můžu nechat. Teď seberu akorát tohoto kolegu, kolik místo z toho dá papíru jako. Papíry, tak a ještě. 3. Dobré. No a teď ty slimy. Offscreen jsem si připravil dole cedulku, kde jsou slimové. Jinak mám na ploše i ten. Mám na ploše sehnal jsem si pomocí seedu to, jak jsou tady rozložení slime chunku, takže teďka to zrovna možná vidíte na obrazovce. A zatím, co to tady budu uklízet,
ten stavební materiál, tak si to můžete prohlédnout. A ono... Oh, tak já se musím trochu soustředit, protože už přece nám je víc hodin večer. A abych nedělal úplné blbosti. Sklo nechci, dřevo nechci... Dřevo tady, tady, kniha, to není dřevo. Co přijde ještě sem? Luk sem dám a toto je vzácný drop. Tady koulička. Nether quartz sem dám taky. Toto je papír, sugarcane, toto. Glowstone, ten dám sem. Společně se sklem, tímto a sandstonem. Páčku dám sem. A mám jenom 16 páček. Dobré, tak knížky ty nechci, ty musím dát sem. A krumpáč mám málo, to znamená, že krumpáč, no, bude muset vydržet. Když nevydrží, budu muset řešit nový, to zatím nechci řešit. Dvě masa. To je katastroficky málo, já se tady pro jistotu podívám, jestli nemám nějaké maso. A jak vidím, nemám maso, to znamená, že se vyspím a doběhnu dolů zabít kravičky, ať mám co papat. Ano, slyšíte? Jo, tady jsou ještě nějaké tyto cennosti. Jsem tady přepaloval z poslední výpravy. Moment. Pod sluchátkem svědilo ucho, to se stává. Tak ty krávy musím trochu pozabíjet. Trochu to zredukovat, ale zase ne moc, ať ta farma je maximálně úspěšná, takže jen takhle dvě. Dvě, co mi to dalo? Dali mi 4 masa. To je docela dobré. Mám u sebe nějakou hlínu, ať tady má vyskočit, ať je to rychlejší. Tak, jsem tady. A teď ještě mám u sebe ty jakési zlata, no. A jinak teda půjdeme do dolu a tam už jsem si vyznačil, jo, 2 diamanty, takže z toho asi neudělám ten, mám v bedně s kobestonama nějakou tu. Nějakou pec. Výborně, vezmu si pec do dolu. A vezmu si tam taky nějaké palivo. Třeba tak. A jdu teda už dolů. Doufám, že nezahučím někde do lávy. Důl je vlastně tady. Jdu až úplně dolů. Tady. A ještě o jedno níž. Tady. A tady na konci jsem si to nachystal. Takže zapneme si F3. Jo, a první si tady ještě někde umístím do stěny tu pec. Ať už se nám to tady přepaluje pěkně. Pec, tady dáme toto a přepaluj se. Dobré, takže máme to tady, že xová souřadnice, to začíná na xová, to je tato. To my máme, to jsme, kdyby přijdeme do prostřed, takže já budu kopat. A z, to je která, to je tam ta. Z takhle se zmenšuje na 272, to znamená, že ještě docela dost bloků tímto směrem. Takže já to budu kopat takhle 2-2, je z toho taková ta chodba, jakou jsem tady začal. Budu tady občas dávat světlo a vykopu chodbu a v zápětí se ozvu. Dobré, mám vykopanou chodbu až sem 272 a teď musím zaběhnout zase zpátky, abych si ujistil, jak je to s těma souřadnicema. 272 až 256. No a tady hlavně 1184 a 1152. 1184 až 1152. Takže 1152 to bude tímhle směrem, budeme to kopat 3 vysoké. A už je kdyby to rovnou načtu, takže po 52. Takže moment, 54, 53, 52, tak. To jsme 52, poslední torčka, to je blbé. A jsme 52 a tady jsem říkal, myslím 84. Logicky, 52 až a 32 je kolik? 84. Takže 84 tímhle směrem ve vysoké 2. Takže 84. No a jinak teda slimy kopeme proto, protože chystám se dělat nějaké další farmy. Dobu, jakože budu už, první to chce, že jo, ty enchanty, to jsem chtěl kvůli tomu, abych u sebe nechoval vysoký level, ona stejně za chvilku s tím levelem umřu, to je jenom otázka času kdy. No, moment, ještě si zaběhnu do té, do domů, pro tu si zaběhnu, pro pár tady těch, abych si mohl udělat světlo.
Takže jsem chtěl první enchant místnost, a tak to jsem 84 až 272. Takže tady světlo zde a ještě 82, no. Takže toto kopu právě teďka bych měl přísun těch slimeů, protože s těma slimama je problém a když chce člověk dělat nějaké velké farmy, tak tam jsou sticky pistony. Hlavně teďka mluvím o dýních a melounech. Tuším, že meloun semínka nemám, což se ovšem někdy změní, protože já jsem na tom marně se surovinama a rozhodně budu chtít jít někdy na tak nějaký dvojdíl bych to viděl, průzkum dolů. A rozhodně výborně uhlí. Na tom, v tom průzkumu těch starých opuštěných dolů určitě seženu semínka, takže s tím bych neměl obavy. Tady přijde vytěžit to uhlí, ale to udělám offscreen. Teďka chceme se dostat na souřadnici 56. Tuším, že 56. Měly by to být takhle jako dva čanky a takhle jeden čank, jo, takže jsem docela zvědavý, jak to bude fungovat. Potom úplně, abych dosáhl maximální efektivity, by bylo dobré, kdybych všechny jeskyně, které se nachází nade mnou v těchto dvou čancích, kdybych je všechny vyplnil vyplnil cobblestonem, což je nereálné, ale jako bylo by to pak ta farma úplně maximálně účinná. Především, kolik jsem tam měl mít, ten jsem tam chtěl mít 56, jo, 256. 256 už mám, tak dáme tak, tady to není moc velká dálka, to je jenom jeden chunk. Tady nějaké redstone, doufám, že najdu diamanty aspoň na nový krumpáč. No a rozhodně chtěl jsem to takhle na záběru aspoň obkopat, aspoň ten. Teďka jdeme kolik, zase 52, tuším 80, místo 80, tak tam bude 52. No, teďka jinak ještě offscreen jsem měl takovou chvilku, tak jsem si zkoušel kaktusovou farmu od jednoho týpka, jeho jméno si nepamatuju, jeho styl, rozhodně až to budu stavět, tak jeho jméno zmíním. A ta farma, nevím, proč jsem to teďka zastavil, ta jeho farma je docela fajn, má tam i signalizaci, prakticky automatická. No a budu teda asi předělávat i ty stávající farmy, hlavně ty sugarcaneové dodám tam hoopry a díky tomu to prostě bude automatizované. Už umím udělat prostě bat switch, což je věc, která i kdyby reaguje na změnu bloku, to znamená, že třeba když doroste třetí blok kaktusu, třetí a poslední, takže to umím už udělat, no a tak. To se bude na následujících dílek, takže tento díl je v plánu slime chunk. Už teď vidím, že to nestínu. Perfektní diamanty. Vzhledem k tomu, že zatím nemáme fortune a budeme potřebovat diamanty, takže je vytěžím, jo. Vytěžím je rovnou teď a tady na záběru. Vypadá to, že jich bude 8. Hodně, hodně XPček je z diamantů. A je jich 8, žádný jiný tu není. To bylo hodně úspěšné a mě se za chvilku rozbije krumpáč. Takže já bych měl jít rovnou z těch diamantů, které jsem našel, vycraftit krumpáč. No, aspoň myslím si, že ho dokopu. Nebudu nějak skladovat ten opotřebovaný krumpáč. Prostě udělám rovnou nový a možná bych řekl, že bych na něj mohl hodit enchanty. Takže já ještě na záběru a potom bych to asi snažil sedat do timelapsu, to kopání celé. Si to vykopu za 16 minut, to by mě docela zajímalo. Abych to byly 4 minuty timelapsu. Tuším, že je to 72 teďka, ten blok. A vlastně ono tam dojdeme, tam budou vlastně ty, že tam budou vykopaná, už tam bude ten konec. No, to jsem daleko teda nedokopal, no a co všel, teď to jako musím takhle vracet se na okolo. No, takže já doběhnu na povrch a ozvu se. Teďka já si tady zavřu dveře, mi tady chodí nějací sičáci. A vycraftím si nový krumpáč. Diamantový, nebudu troškařit, diamantový krumpáč, není to motika. A teď já ještě skočím zabít ty ze dvě krávy. Mám u sebe obilí, nemám u sebe obilí, takže je nerozmnožím. Pouze zabiju. Ano, dobře, tak zabiju dvě krávy, tady ty. A potřebuju, budu doufat, že mi dají nějaké kůže navíc. Mám tady 4 kůže. To je docela dobré. A z těch 4 kůží chci udělat knížky. Pardon. Knížky. To je vlastně asi na jednu knihovnu. Bude to maximálně tak za 5. level, ten enchant. Nějaká efficiency by tam mohla padnout. To znamená, že já tady nahážu cennosti do bedny, toto je cennost, to je cennost. No, nahážu tady všechno, pak se to uklidí. Maso, to tady prozatím, no dobře, maso si vezmu. Teďka půjdu podívat se, jak jsme na tom s knížkama, knihovnama a papírama. Takže vezmu si dostatek papíru, dostatek knížek.
Pak tady mám nějaké dřevo, mám tady, knihovna tu žádná není. A jak se dělá ten, to se tuším dělají tři papíry a jedna kůže, jo, takže mám šest knížek, to je na dvě knihovny, ovšem to je slibné, dvě knihovny, tak to dobré. Máme dvě knihovny, dostali jsme achievement, co víc si přát. Papír tam vrátím a dvě knihovny půjdeme rychlosti doplnit do našeho knihovního systému, který už je tady. Zatím tady nejsou žádné ovladátka, takže knihovní systém, dvě knihovny. Teďka asi na první, druhý, třetí, dobré, pokusím se desítka. Kolik je největší, který tam dostanu? Asi desítka. Tak za 10 levelů tam něco fouknout. Takže desítku, chceme desítku, jak tam dostaneme desítku, hned to tam foukneme, desítka. A breaking a efficiency, no perfektní, dvojitá ta. Mohlo by to aspoň fortune, ale prozatím tak vysoké ambice nemáme. A stále máme docela vysoký level, nám zbyl. Dobrož, takže já jdu teďka, jo, skli... Páka zmizela, tady má být páka, proč tu není páka? To je dobrá otázka, jo, to je tam ta páka, kterou jsem to... Tak v rychlosti uděláme náhradní. Se mi zbořil. Jdeme ten čánk kopat. Takže já se vrhnu na kopání a vy to pravděpodobně uvidíte v timelapsu.
Máme hotovo, dalo to celkem zabrat, ale doufám, že se vám timelapse líbil a tady ještě vidím, že tady mám redstone, tak to vyřešíme, tak. Doufám, že se vám timelapse líbil, doufám vám, že se vám líbilo tohle video dnešní a prosím vás, odběrujte, lajkujte, píšte nápady, připomínky, zkoukněte ostatní videa a u příštího videa, u příštího dílu, naviděnou, Tom se loučí, čau.